Kurikulum vitae. Jméno a příjmení Tereza Janečková. Datum narození 14.9.1980. E-mail tereza.janecek@gmail.com. Bydliště Praha. Studium 2001 až 2007. Akademie výtvarných umění v Praze, obor intermediální tvorby, vedoucí pedagog Jiří Příhoda, odborný asistent Pavel Humhal. 2006 letní semestr stáž na Middlesex University London. 2006 doposud. Vysoká škola umělecko-průmyslová v Praze, ateliér grafický design a nová média, vedoucí pedagog Petr Babák, odborný asistent Štěpán Malovec. Samostatné výstavy a projekty 2006 vlevo nahoře, vpravo dole, Janečkovi Praha 1, Galerie mladých, Brněnské kulturní centrum Brno. 2006 links www.nogallery.info. 2006 Tekuté galerie, Galerie Art Contact Brno. 2005 vlevo nahoře, vpravo dole, Janečkovi Praha 1, Centrum pro středoevropskou architekturu Praha. 2003 Umělkyně bez příkras, projekt pro časopis Hustler, české a slovenské vydání. Kolektivní výstavy a projekty. 2007 Open Space, Galerie Favu Brno. 2007 Berlín Praha, Galerie Alte Schule Berlín. 2006 Design Block 2006, České centrum v Praze. 2006 21. Mezinárodní bienále grafického designu. Umělecko-průmyslový palác Moravská galerie v Brně. 2006 4. Zlínský salon mladých, Krajská galerie výtvarného umění ve Zlíně. 2005 Intercity Berlín Praha, Výstavní síň Mánes Praha. 2005 Voyeur, Galerie VŠUP Praha. 2005 Essl Avart, Moderní galerie AVU Praha. 2005 Art Prague, Galerie Václava Špály Praha. 2005 PF 2005 Místodržitelský palác Moravská galerie v Brně.